nástroje, ty věci, tady z druhé strany. Už to bylo, nebo to teprve bude? Bylo. A vlastně ten hotel je tady kousek už, tady 100 metrů, 100 metrů. Turn left at the traffic light, then take the second right. Co na to říkáte? Pusté. Že? Co si říkali, že se někdy musím podívat ještě. Arriving at 217 North St.